Z Havlíčkova Brodu přijela Markéta Tajovská, kde pracuje pod ředitelem Ladislavem Doudou. Na svůj nejlepší obchod dosud čeká, zatímco o svém prvním obchodu říká. Můj první obchod byl těžký, ale zvládli jsme to. Každé začátky jsou těžké. Co to bylo pro Markétu? Nejtěžší pro mě byla komunikace s klienty, nicméně můj starší makléř mi s tím pomohl. Jejím koníčkem je focení, lyžování a cestování. Úspěch ji jistě nemine, neboť její moto zní. Kdo chce, hledá cestu, kdo nechce, hledá výmluvy. Přichází Markéta Tajovská.